Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Bicastled. 11. den. Musíme se připravit na útok. Hledajte se, kde máme ty měsíčníky. Odkud nám půjdou? Odsud. Oj, se objeví hnedka u hradeb. To je šance tam dát trebuši. Možná sem. Možná sem, protože ten je takový víc vypoulený, což mu dá trošku víc do střelu, ale sem dáme taky. Což znamená, potřebuji rychle postavit další. Děkuji. Jak jsme na tom s penězma? 403 za kolo. Helejte se, já musím postavit asi ještě jednu pokladnici, abychom měli co největší případně jako kapacitu kapacitu zlata nebo měsíčního kamene a tím pádem mohli rychle třeba postavit spoustu strojů obléhacích, protože ono to je docela drahá sranda. Jo, zase mi to zrušilo teda skupiny, takže jsme to načetli, budeme zničit tady tyhle ty joudy, všechny tyhle ty lučišníky musíme přesunout. Já nevím, jestli to půjde najednou, no zkusíme to, uvidíme, co to s tím udělá s tou hrou. Občas se mi stávalo, když jsem to hrál ještě před touhle sérií, že se mi tam zasekávali hoši. No ale tak uvidíme, uvidíme. Tak pojďme zmasakrovat. Tak vydržme, zničte toho velkýho vlka. Ještě mi přijde, že prostě ty jednotky jsou takový jako nedoladěný, že to je takový jak... Jak bych to řekl, takový v angličtině na to krásný termín jako smooth, že to je tak jako, všichni je to jako hladký, že jo, nebo jako jemný, ale my to máme ten výraz spíš pro řekněme nějakou jako vlastnost povrchu, nebo něco v tomhle smyslu, ne jakože hratelnost třeba i v tomhle ohledu. Nevím, to mě tak napadlo jako teďka, že není to, nepřipadá mi, že jsou takový jako, jak třeba v Northgardu, a ještě polished, že jo, tak jako vyhlazený. To taky není úplně ideální v českém slova smyslu, nevím, jestli najdete dobrou alternativu, napište mi to do komentářů. Každopádně, není to úplně ono, ještě jsou tam drobný takový, jako že oni se cukají furt ty jednotky a nemůžou najít tu cestu, kudy jít, úplně hladce, to chce dodělat, to by bylo fajn. Teď jsem si tak říkal, teď mi tak napadlo, když jsem tady srovnával ty jednotky, že by bylo strašně dobrý, kolik máme volných lidí, dost, kdyby vám tady umožnili dělat formace. Jo. Kdybyste si mohli dělat formace s těma jednotkama, to znamená třeba buď to být přednastavený, to by určitě bylo, to si myslím, že by mělo být jako základ nějak přednastavený, to znamená, když dáte dohromady takhle takovouhle jako skupinku vojáků, rytířů a lučišníků, tak by vám je to mohlo ta hra nějak automaticky seřadit, plus byste tady mohli mít meny ve stylu lučišníci vzadu a vojáci vpředu a rytíři třeba na křídlech a tak dále. Jo, prostě nějaký takovýhle systém, kdyby vám to ta hra automaticky seřadila. To je jedna věc. Druhá věc, mohli byste si je prostě třeba naťukat sami taky, to by taky rozhodně nebylo špatný, a uložit si je. To by bylo, si myslím, takový hodně jako unikátní. To ještě žádná hra nevím, jestli neudělala, ale přijde mi, že her, který vám umožní udělat vlastní formaci a uložit si ji a pak ji používat, nevím, jestli v Total War taky něco takového, že jo, není. Tam vyloženě jako, to se řadíte a pak s tím můžete hejbat, ale není to ve stylu jakože... A tam bych to taky očekával normálně, není to ve stylu jako, že oni bojujou a pak se třeba boj přeruší, jednotky utíkají, ztratí morálku, že jo, musí se znovu nějak dát dohromady a mezi tím vy si ty jednotky jenom kliknete a srovnáte si je do stejné formace, jaký byly třeba na začátku, jo, něco v tom smyslu. Já si taky myslím, že tam jako úplně není.
což je škoda. Hele, já dám ty lučišníky i sem. Tyjo, tady už budeš jít upgradeovat normálně na kámen ty hradby, protože to bude chtít dvojřady už. To je zajímavý, že já ho můžu dát sem a sem, ale jo, já mám jednoho označenýho, okej, okay. Jsem si říkal, mám tři označený a nabízí mi to jenom po jednom. To máme všechno, chudák je plonkovej, ten tady nemá kudy jít, nebo kam jít. Tak, my jsme vybudovali tohle, to je super, teda takže máme komplet obrané pozice, tady musíme udělat věž ještě, tady to pak budeme příští den muset zastavět, jak máme čas máme, tak pojďte tady stavět takhle. Tak, jak jsme na tom sídlem, minus 50, to není dobré, pojďme najít někde, kam, hele, lovecká chata prázdná. Jo, jak je to možný, která to je? Jo, ono vlastně mi to nepřesune, to je tahle, co? Ne, to není ono. Tady je vlk, co tady dělá vlk? Jak se sem dostal? No počkej, ale neutočí. On si tady prochází skrz. Na špacír se tady vydal vlk. podíváme se. Dobře, tady mi chybí človíček. Takže mi tady chybí človíček. Ale já mám volný lidi, ale když na to klikám, tak to nefunguje. A už to... Počkej, schválně. Kliknu na plusko. Nic. Kliknu sem, OK. Kliknu sem na krk. Ha. Klik. OK, ale není to double click. Kde mám ty vojáky? Oh no. Kde jsou? Já nemám volný lidi. Počkej, ale mám 9. What? Ty blbče blbá. Počkejte. Kde mám jako lidi? já nemám lidi? Musíme vzít tohodle. Pryč. Bude něco dělat? Nejde nic dělat. Hele, počkej, postavíme dům. My si ztratili lidi normálně. Tady, počkej, tady jde jeden stavař. Ne, to je dřevorubec. Wow. Takže pozor. Teď se hledají lidi. Haha, tady je jeden, to víme. A to je všechno, jako já měl jedno. Mně to tady píše. Select zdarma pracovník. 10. Ha, OK, to pak musíme vyřešit. To je blbé tohle. Tak pozor, útok, velký útok. Velký útok a já jsem přišel, v 4 rytíře mi někam zmizeli, mě tady normálně se ztrácejí lidi, to je trošku jako blbé. Oh no, zásah. Když to schytala, ale pálíme. Dobrá, možná tahle obtížnost bude už příliš lehká na mě, ta čtyřka, ten rytíř. Vypadá to, že jsme to zvládli úplně s přehledem. Tak jo, teď mi ale řekněte, kde jsou ty lidi. Pff, jak se všichni rozutečou. 4 vojáci jsou někde, mí. Možná, jestli nejsou mrtví. Co jsou tady ty upozornění? Nedostatek stavitelů, ano to vím. Budova potřebuje pracovníky, ano to vím. Skladiště je plné, postav. Hele, tady jsme postavili tohle. A tam nikdo není, ale. Wow, a ježíš, oni útočí teďka tady, no počkej, ale... Oh no.
Já musím upgradeovat, ale těžce. Nějaký domy musíme postavit. Já jsem někde přišel o spoustu stavařů. Tady je jeden zase. Tyfale, tohle je docela tragický, no. Tohle je docela tragický. A teď já musím zbourat celou zeď. Jdou se hledat lidi. Ten byl tady, počkejte, já radši slezu s nima, i když možná v rámci vědy bych rád zjistil, co se stane, když zbourám zeď s plnou těhle chudáků, ale možná to radši ani zjišťovat nechci. Možná radši ani ne. Jak budeme dělat zeď? Hele, já bych udělal takhle normálně. Obecné, vojenské, zde, tak, a takhle. A takhle. A takhle. Dobrá. Můžete stavět. Nálada je jedna jenom. To je blbé. Jak jsme na tom s tavernama? Mám já dvě nebo tři už? Já mám dvě asi. Tohle upgradeujeme teda. Tak. Ne, tři mám, tady mám třetí, okej. Ale všechny jsou vyupgradeovaný. Jasný. Tak sujáme další hospodu. Hospodo! Kam s tebou? Hospodo! Máme jí sem. Tak, hospoda jde sem. Máme spousta jídla, 20 plus, 300 peněz do plusu, nedostatek stavitelů, no to vidím, no. A on už to asi nechce postavit ani, to zatím zbouráme. Musíme, obléhací stroje jsem úplně zapomněl, a do prkínka. Dva trebušety mi dejte, ty dáme sem hnedka. No, a tady teda postavíme co? Tady postavíme brány, tady musí být brány, kde máme brány tady. Jedna brána, tady musí být věž, to je jasný. A tady musí být, tady je druhá brána. Děláme dvě brány takhle, proč ne, že jo? Běžte se tam už seřazovat. Hordy mé. No a víte, co by mě teda zajímalo, kde skončili ty mý čtyři vojáci? Hele, jednoho rytíře jsem označil. Je problém, že já ho nemůžu... Tady voják. Vidí ho někdo, odkud jde? Ha. Tady je. What? Počkej, já když double klikneme, tak se nic neděje. A mrtví jsou? Oni zahučeli. OK. Asi všichni. Jo, a tady tu zeď ještě musíme zbourat rychle. Boom. No a postavte tam novou, no. Co se dá dělat. Tak. Dobrá, ty obléhací stroje, jak jsme na tom? Ty vole, to je rychlost, hele. Boom, boom. Tak, tady je to dobrý. Vy všichni pojďte sem. No, a jeďte se. Se to začíná rýsovat tady ta obrana. Dobrá, dobrá, dobrá. Pošleme další, tady málo zdi. Tak, pošleme to sem. Dobrá, vás pošleme teda, uvidíme, necháme vás zatím tady, uvidíme, jak budete, kde budete potřeba. Hele, hospoda hotová. Bum a bum. Dáme tam dva lidičky. Tady dáme človíčka. Panuje špatná nálada, pracovník nemůže najít své pracoviště. OK. To už se vyřešilo asi zjevně.
A hele, už se nám rýsuje hradba. Počkej, jsou tři tady. Já jsem si nevšiml, to jsou tři krystaly. Možná jsem mluvil... Tak to nemehlo se tam zastavilo znova? Můžu ho zabít? Můžu ho zabít? Prosím? Můžu ho picnout? Hodit po něm balvan? Ti vogo, to byste se picli sami, co? S takovýma blbcema tady spolupracovat, hele. To je za trest. Pila dobrý, no počkej, kolik máme času, ty bláho, my máme času, tak pojďme dodělávat ty hradby asi všude, no. Já to jsem možná přehnal, co, tady, nečkej. Možná dal blbě, no, uvidíme. Tak, jo, vidíte to, a tady se budou hodit ještě hradby určitě dál, teda zdi další, teda věže, splácám furt dneska už. No a musíme šetřit spoustu kamene, protože přijde na řadu, ne kamenování, ale vylepšování. Tak. No tady to bude potřeba ještě zahradit asi. Nejspíš bude někde další útok brzo. Pojďme zatím nastavit výrobu takhle jedno a jedno. Vojáky asi nový úplně nepotřebuju, ne? Jak jsme na tom spojeni s má jídlo. Jídlo jde do mínusu trochu. Kde můžeme ještě vysadit lovecký chaty? To je lovecká chata, že jo? Ano, ano. Kde máme ještě... prostor. Tady můžeme upgradeovat, to je v pohodě. A jinak... Co je tohle? To je děura, okej. Okay. Hele, tady jsou kytičky, tam můžeme postavit farmu, ale to je furt tak daleko nějak. Jakože mi to budou ničit pořád. Si říkám, kámen máme tady jeden a tam druhý. Tady můžeme dát človíčka jednoho. Můžeme dát sem, tady už je. Chceme dát sem človíčka. Tady. Tak pojď sem človíčku. Možná můžeme jakože rovnou stavit, počkejte, já možná ještě postavím tohodle, ten cech stavitelů, abychom zde měli, abychom mohli opravovat, zatím to asi úplně nebude potřeba. No. Ale čeká nás brzy útok. Den 12. Uvidíme, co si na nás připraví tentokrát. Tady máme snad všechno, kromě té pily, ale tam já nepotřebuju někoho. Mimochodem, teď si tady všímám vpravo nahoře té verze 0.1.23. To je jako velmi asi raná verze, co? Možná. Co se o tom bavili tam s uším v komentářích o těch předběžných přístupech, že... Zatímco to může být ti zdánlivě záchrana pro některé hry, a pro některé hry to skutečně záchrana je, takový předběžný přístup, tak pro jiné to může být zase rozsudek smrti, který bohužel ale musí, nevím jestli přijmout, ale risknout, řekněme. Protože finance jsou nedostatkové v dnešním asi světě vývoje her. Tak, tyhle nás snaží, se drží z dosahu, to je docela hnus. Takže nejspíš budeme potřebovat naše pozemní síly. A nejspíš přesuneme i tyhle vojáky, půjde to? Kudy se oni snaží sem, skrz tu zeď? Teď možná uvidíme, jak dobře se umělá inteligence zachová. Jako podle mě nejslabší bod tady naší obrany, tady nejsou žádný věže, nic. On běží zase sem, z nějakého důvodu. Kde mám... A oni posílají další, ajajaj. OK, dobré. Někde mi zůstalo docela dost lučišníků a nevím kde. Jo ne, ou, oh. Wow! Já jsem vůl. OK, tak to je hnus tohle. Ta věž je postavená opačně. Ta věž je postavená opačně. A oni to využijí. Ani nezaťukali, parchanti.
Ne. Wow. OK. Tak to je slušný, no. Je zajímavý, že těm stromům děláme poškození, ale friendly fire je teda vypnutý naštěstí. To už by bylo docela moc asi. Konec? Jo, konec. Dobrá, takže revize. Revize běží. Můžu to otočit? Ty vole, OK. To je hnus trošku, teda si myslím. To je... Ty vole, tady taky. Au. To, nebo hnus. Jako, je to dobrý pro mě teďka, že to tady v té hře takhle jako je a funguje, ale... Ty vole. Můžeš jít do toho? Nemůže jít do toho. Hele, ještě jeden pokus tomu dám. Ještě jeden pokus tomu dám. Ale... Jo, ono se to zase obrátilo zpátky. Ha. Ale jo, jakože... Vám to takhle snadno, bez jakýchkoliv nákladů, umožní otočit. No, nevím. Tady jsou. Oni se nakonec ukázali. Dobrá, odkaď dál? Jo, já jsem to přesně tušil. Odsud, OK. Tak, a tohle bude teda trošku drsná výstavba tady. Já to uzavřu tady, hold mi to zničej, ale zatím to nebudeme obstavovávat takhle kolem, to možná uděláme příští den, teď to nebudeme asi stíhat úplně, bych to tak viděl. Rychle mi stavte věže, ať je můžu, ono vám to ukazuje ty šipky, že jo, jak kudy se leze dovnitř, to jako byla samozřejmě moje chyba, že jsem to měl takhle blbě postavený. Tady rozhodně přijde balista. Protože tam bude pak zeď takhle, nejspíš. A, takže mi dejte další balistu nebo trebuše. Tady budou dva trebuše, tady by mohla být balista v tom rohu. Takže balistu. Ještě... Jo, třeba jo, proč ne. Tady by mohlo být něco, tady budou taky útočit. Tak sem dejte trebuše. A jeden mi ještě vyrobte. Možná by to chtěl další siege workshop. Zatím teda stíháme, tak si říkám, že není problém. Ale jo. Jo. Hradby, teda tu dlom. Ty fogo, ono to tady nejde. No tak to je ale pro vás velmi špatné, mý drazí poddaní. Ne, není. Postavíme je, OK, nepostavíme. Počkej, takže... smula uši. Vás musím posunout. Suroviny, lovecká chata zde. Já nevím, jsem zkusil, jestli to je opravdu na jedno políčko. Tak, a takhle. No, tady by mě zajímalo, jestli to je tímhle, anebo prostě, že to tady malý. No, uvidíme. Víte, co uděláme? Tohle z toho. Upgrademe na kamennou zeď, tak tohle to taky upgrademe na kamennou zeď, to je přece jenom taková ta slabší část tady. 130, no, to bude docela drahá sranda tady. Dáme tu balistu a ještě jeden trebuše a druhý mi dej taky ještě, takže takhle. Vojáci sem, jo a vidíte to, teďka si vezmeme tady třeba 6 takhle lučišníků a můžeme zadat na tu hradbu v dvojstu, ale nemůžu je zadat jednořad, nebo dvouřad a jednořad, nemůžu je zadat do jedné řady. Musím je pak manuálně překlikávat, nebo jo, ani když vezmu 3, musím po jednom. A ještě to tam lítá, to tak rychlička, jakože občas... Je to takové, no je to řekněme hodně tohle z toho ovládání tady. Ne úplně ještě dokonalé. Tady hoši musí jít dolů, protože tady se nedá vlíst, ty dveře jsou moc... Potřebovali bychom žebřík.
Kdo nám dá žebřík? Teď to tady bude chtít trebuše, ale možná do budoucna to bude chtít balistu. A balista bude stejně málo, to nedostřelí. Tady to dostřelí dál, ale i tak to bude, tady budou věže stejně. Jde to odmontovat z toho? Nejde, co? Mhm. Helejte se, další lučišníci ale by mohli jít sem. Rozhodně. Šup, šup, šup. Další lučišníci by mohli jít sem. Uvidíme, kudy půjdou. To je otázka totiž. Já se možná obávám, že oni se budou zaměřovat na tuhle část. Můžete mi ještě vytrénovat nějaké lučišníky. Začínáme se trošku moc roztahovat. Začínáme se roztahovat a to není nikdy dobrý. Jídlo minus 220. Jo, to je ta chata, co? Ne, to klikání je trošku už otravný. Nevím, koho napadlo to nedat na celý okýnko teda. Jo, máte celý tam box a vlastně klikatelný jenom z nějakého důvodu jenom v jednom místě, pomalu snad jako na jednom pixelu nebo něco takového. Okay. Dobrá. Jak jsme na tom s tím jídlem? Minus 80. Oh, to jídlo je kritický. Hele, který budovy na jídlo? Tyhle, tady by to šlo odfiltrovat. No, já miluju filtry v těchto hrách. A tady by to šlo odfiltrovat od surovin jako kámen, dřevo a jídlo. Nebo se řadit aspoň třeba. Lovecká chata. Tady na trhu není nikdo z nějakého důvodu. Jo, protože mi zrušilo to tu surovinu, vidíte to. Sem dáme jednoho člověka. Lovecká chata. OK, kostel, lovecká chata 3. Farma 3, pila, hospoda, lovecká chata, tahle je neobsazená, neupgradeovaná, ale která to je, ty bláho, to samozřejmě, já nevím, proč se koukám do toho seznamu, protože mi to stejně předplatný, že jo, vzhledem k tomu, že na to nemůžu kliknout. OK. Minus 100, to jsme si moc nepomohli, tohle je co, to je vyupgradeovaný. Jo, jako máme, to je úplně normální vupačný problém, co jsem měl na té předchozí mapě. Tam jsem měl málo místa, nevěděl jsem, kam to dávat všechno. Tady mám místa, ty bláho, že nevím, co s ním, pomalu. Ale prostě nemám jídlo. OK. Jako my můžeme jít zabrat nějaký takovýhle územíčko, ale to je daleko strašně od toho hradu. Jo. Tady můžeme udělat nějakou předsunutou... Co z toho budeme mít? Hele, počkej, tady můžeme udělat lovecký parchant. Co z toho budeme mít, když uděláme předsunutou nějakou obranu? Já koupím políčko další, protože máme maximum dřeva. Už to nemůžu, protože tam je vlčí doupě. Koupíme tohle. Já si říkám, tady máme farmu, že tady bych to rád obsadil. Ale to už budeme tak vysunutí, že to je hnus. Víte, co já můžu udělat rozhodně? Já můžu udělat další sklady. Abychom měli spoustu surovin. Kam s tím? Třeba sem. Jídlo je minus 90, no. Příští kolo s tím jídlem musíme něco udělat, hele. Příští kolo s tím jídlem musíme něco udělat. Tady jsem to koupil teda zbytečně asi. Jako můžeme to tady vydloubnout takhle, ale je to jakože k čemu. Tady nic není na tom políčku. Na tom políčku nic není, což je škoda. Jo, vidíte to? Atraktivita. Já už to možná vidím. Ono to levluje. Tady je ta atraktivita. A přidává to bonus k radosti. A vy, když na tom políčku postavíte určitý počet budov nebo okrasných prvků, které přidávají atraktivitu, tak vám to vylevluje, to políčko. Tady, když se na něj koukneme, tak má level 1, ale má 65 ze 100 atraktivity. Tohle má už 50 z 200 a level 2. Takže to je ono. Kde máme ty lučišníky, sakra? Aha, já jsem netrénoval další. Chyba. Tada, už útočí, lorde.
velká... my tady zničí všechno tohle, z toho budeme se to opravit. Možná to stihneme ubránit. Oh no, pozor, oni mají... Měsíční, oni mají taky lukostřelce. A to jsme věděli, myslím, že ne už. Už nemají lukostřelce. Tohle asi neubráníme už. Jsou tam lidi, počkej, schválně, dva lidi, máme 82 populace. OK. Huh. Ten troll, skolte toho trola, sakra. Tak Helmův žleb tady. Připravte se, elfové. on se probourává normálně, to je šmejt. A druhý tam jde. No, my si střílíme do toho. Aha, oni si se střílej, ale... Můžeš střílet na tohle? Jo, oni zabili tu posádku, nebo tady je jeden, ale ten s tím nic neudělá. Pozor, probili se! Au ňau. Wow, oni mají AOEčko, oni zasahují víc lidí naraz. To je dobrý, se mi líbí. Zvukový efekty chybí ještě u těch útoků. Tyhle tady stojí z nějakého důvodu, nic nedělají. Škoda. Tak, zničte ještě tohle. Víte, co je zajímavý, že když máte takhle zeď a najdete si na ní myší, tak máte rozdělený do částí, takhle, takhle a takhle. Ale když to chcete zbourat, tak zbouráte celou zeď, nezbouráte jenom tu část. To je škoda. Ať to klidně stavím po celý jako délce, že jo? Ať to klidně postavím jako takhle celý. Ale ať můžu jednotlivý části třeba zbourat, protože když mi tady uvízne človíček, tak nechci zbourat celou zeď, ale jenom třeba tu jednu část. A nevím, jestli to budou schopni zničit. Ty lučišníci to ničejí docela dlouho, tohle. Oni tam určitě budou nějaký modifikátory poškození, jakože lučišník nedělá tolik poškození obléhacímu stroji a podobně, jo. Helejte se, přežili jsme to. Tyjo, tady levitující lučišník, to je super. Přežili jsme to a už to opravujou. To je hezký. Přežili jsme to, ubránili jsme se, ale bylo to tak-tak. Bylo to tak-tak, teda musím vám říci, a příště to nebude o moc lepší. Příště to nebude o moc lepší, já tady nechám tu dioudu zatím, ať tam můžu v klidu stavit. A příště, to uvidíme příště, co bude. Pro dnešek je to všechno. Já vám tak děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, tak dejte třeba like, nebo napište komentář. A já se budu těšit zase na příště. Odkud jdou? Tamhle zase, ajajaj, a jsou pěkně daleko, to budou obcházet. No nic, čau.